a to jsem ani nezapytal. Já s tím princem většinou nastřílím kolem 100 000. Jak ty seš lepší hráč než já, že jo, takže. S princem Eugnem teda minimálně. Já ne, no, takovou jako to, já se snažím vždycky jít jako na torpéda a většinou to hodně rychle skončí. To já většinou se držím tak na 15 kilometrů. Občas najedu na takových 5 kilometrů spoza ostrova, ale na torpéda moc nejezdím. Většinou čím déle s tím přežiješ, když tím přežiješ většinou celou bitvu, tak nastřílíš těch 100 000. Jo, ale víš co, no. Neboj, radši já se oholím. Než přijedete, tak já se oholím. Neboj. To prej teď letí, tak mít fousy. To máš plno vous teďka. Musím no, podívat, počkej. Jako úplně plno asi. Ale no zatím je to ještě ve fázi bezdomovec trochu. Ale to přijde, to přijde. Testuješ, jo, teďka? Testuju, jo. Spíš jsem líný. Jsi se podíval na moje fotky, co? Bez tak. To ale ty práskneš dveřma a všechno ti to opade, že jo? Asi tak ne. Na 15 kilometrů říkáš, jo? Mám tady jedno jako fuso, který... Jo. Který vypadá jako zájemce. Taky se mi zdá, že to dostává méně citadel, než hyper. Aha, už jsem je to samý, že? No to samé to není. Ne? Je to nějakých 20 metrů nebo 15 metrů delší ta loď. Fuso se uhasilo, chtělo by to nějaký barbecue. Pojď. A to ví, že mu tam padnul. A přesně pro tohle, dámy a pánové, se nehasí první ohně, protože teď chudák na jednu stavu dostal dva a bude hořet celou dobu, což trochu je taky nepříjemný. Pusu můžem procitadelovat, ne? No ono to vypadá, že tady nic jiného není, takže já bych tam možná klidně i jel. A Tagoyer, nejse na auti, jsou tam. Já se teda vytočím. Tak jo, tak já už jsem ready. Takže na 8 potom můžem. OK. Čau, čau, dík. Hele, Bismarck, prý nic tam není. Bismarck na Dčku sám. No, tady jenom nějaký torpy, takže... To a tak, to si se točí, tak to není na APčka. No fuso můžeme upalovat. To mě teď odingalo. Aha, tak já prej neumím střílet. Aha, dobře. To mi dalo citadel. No, oni tam ty citadely tolik nepadají, jako třeba toho, už co. No. Pojď, bundo, otoč se. Aha, 590, really. Hej. Po čeho se dostal? Byl a tak mě zabil. Ale jako jak? Nevím, asi mi dal tady.
Jak to dopadlo tam s tím Bismarckem? Bismarck je mrtvý. A to a naše Atago taky, ale oni se vytorpili navzájem, teda mi chceš tvrdit, jo. Já bych chtěl nějaký no, on smlou... dostal flash wound, to Atago. Aha. Že Bismarck ho asi vycitadeloval nejdřív. Já bych rád nějaký smoke měl, třeba... Ne. Aha. Vážně. Že by mi ty APčka dávaly nějaký jako extra damage. Hele, smoky. Ty jo. To jako... Naložil jsem mu do... O, teď citadela, OK. Pojď, to dorazíme. Pojď, já ti věřím. Mě tady vycitaduje to a tak, no teda a tak do fusa. Couvaj, pionier. Flash wound, no, Raši, to je když zabiješ někoho a už si mrtvej, třeba jako torpédy, nebo ohněm, nebo takovýmhle, takovouhle nějakou věcí. Fuck off. Me not like. Tak, APčka v praxi. Aha. Tohle, tak to je asi na hydro, co? A tak ho jsem poslal o torpy určitě. Oh je. Yeah. Končili ty torpy. Fuj. A ještě možná poslal z druhého boku. Já už se natáčím. Ahoj. Smoke ti už mizí. Aha. Jo, poslal ještě jedny, no. Edinburgh vypadá, že je chytrý. No, ale my docela dost prohráváme, nebo se mi to zdá. Nezdá, že? Jo, prohráváme, no. On se zasmoukoval a mě nemá kdo spotit, ne? I'm lucky. Tak co myslíš, dám to 1v1 s Edinburghem? Asi ne, co? Bys musel mít hydro zapnuté. To mám 50 sekund puštěný ještě. To asi to tam nestihneš dojet. Tak Edinburgh má hydro, takže jako vytorpit ho... Já nevím, tyjo, jako nevím úplně, no. A spíš bych řekl, že mám výhodu, když se budu držet jako daleko, než na něj jako najíždět. Kolik to je? No, nějakých 8. Mohl bych ho tam zkusit storpit v tom smouku, když o mě neví, že jo. To je no, že spotne to fuso ještě. To je takový jako dilema tady trošku. Ten smouk je od tebe 7,5 km. Ale vyjel ti. On má dělat na druhou stranu, ale mě se mi točí bokem. A mám nabitý, vole, hečka, jo. A to si mi děláš prdel, vole. Tak to jsem jako docela prošvih, no, tady to jako... Tak ono mu dáváš i ten overmatch. Ale jsem se otočil včas, co? Už nejsou úplně hlupé. Ale on má jaký dobrý, no ještě to Atago, to je špatný jako to. Že když se otočím, tak mě, no, teď pustil torpéda z druhého boku, že jo. Tamhle ještě to fuso, no to jsem si vybral snad nejhorší dobu na to tam věc, ty vole.
Tak seš tam teďka jediný, že? Za tebou je akorát Akatsuki. Já myslím, jak bylo prostě úplně obvious, že ty torpéda pustil, ne. No nic, jako já se musím otočit prostě. To jako jinak... Jinak... Ty musí to... No, tady se nevytočíš. Myslíš, že ne? Ne. To zatačí jak kamion. No, ale Akatsuki mě smoukuje. Dík, bro. Jak to ještě za mě chudák skytal. No ne, ne! 590! Nice. Akatsuki. Akatsuki strong. Akatsuki OP. Ale teď by si mohl jít spotit, kámo. No a 110 000 damage, no. Tak to docela jde. Takže je Prince Eugen špatná loď. Aha, to je nějaký známý. Známý Čech? Výborně. Ale teď to asi na hydro, co? Pušť si letadlo, ne, jestli máš. No, lítáme. Ja. Teď to a tak budeš spotit letadlem. No ale... Je to samé jako overpen. Teď poslal torpy, že jo, sem. A poslal jich sem hodně a jdu pryč. To už bych jako nedal. Teď jestli nepadnou citadely. Nice. Ještě musíš nějak vyřešit to fuso? Tak to mi zbývá jenom ten torping jako. Ale on mě na salvu i čelně mě dá, že jo to. 356 čelně, ne? Nedaj tě, neprostřelí? Prince má, myslím, nahoře máš nějakých 26 a pak máš vepředu máš ještě armor plate, který je 56. Zepředu ti nemůže dát overmatch, jedině kdyby ti dal superstrukturu za 5000. Jako teoreticky, pokud by mi ho spotilo to letadílko, tak já ho tady můžu sypat přes ten ostrůvek, že? Třeba takhle. A já svítím na loď? Jak můžu svítit na loď? Tak tam je Gneisen, nebo ještě někde vzadu. Na to letadílko takových... prostě letí, vole. Takových 17 kilometrů. Aha. To je pěkně jako na prd, no. Ale už zajel, ale to teď nepřestřelím. Pro změnu. Puso vystřelil na slepo. Teďka záleží, jak to uhraje ten náš Tirpitz, no, proti nějaký, tomu Gneisenovi. Svítí nějaký letadílko. Jako poslal mi to, no. Au. Ten náš Tirpitz asi chcípne. No, už má 4000. To tady nedělám dobře, jako. To je bullshit. Mě tady ustřílí, že? Jak mě může... Fuso nemá letrýlko přeci, ne? Fuso má to? Na dostřel, ale... No. Tak co ty víš, třeba ho má zapnutý. Ale já furt svítím na loď, já už bych... To tvé, kolik to má po výstřelu spod? 17, myslím, že nějakých 20 skoro. 17,6. 17,6. Tak to fuso tě spotí, ono to je vidět přesto. Už ne. A teď mě spotí letadílko, no, tak. Po ataku letadlo bez tak. Jako já ho potřebuji schazovat, ale. Tak teď jestli dostane torpa jednoho, druhého, 6000, to už musíš upálit. No, ještě jestli jsi mu dal předtím požár? Nedal právě, já mu ještě nedal požár žádný. Teďka Gneisen out, zezadu ještě střílí, se mi zdalo. Aha, a ten je dost plnej, jo. Tež, jako dost špatný, no. Tak jeď se schovat do smouku. Já se jdu schovat, no ale pak to nebude, jo, letadílko jedině.
Hele, teď dostal požár, už schoří. Au! Au! Zezadu. Na 16 kilometrů, tak to už prostě jako moc nešlo, no. Ale 143 000 damage s Oignem, to není úplně špatný, jako. Jako, já si trvám na tom, že to je špatná loď, protože...